Tak, dobrý den. Ta prezentace se nepřipravovala úplně snadno, protože ten název je v podstatě spoiler jako řemen. Jako, co k tomu říct víc? Že? To je něco, jako kdyby se poslední díl poslední řady Hry o trůny jmenoval XYZ králem. Že? Tak jako, pak nemusíte točit. Ale tak jsem si říkal, že se pokusím vám říct jako hlavně to, pokud třeba máte některé z těch předchozích vydání, tak to se změnilo proti tomu třetímu, který vyšlo 2011, pokud si dobře pamatuju, takže je to docela dlouho. Ne úplně snadno se to kvantifikuje, protože ono to vznikalo v podstatě průběžně. Já jako samozřejmě ty věci sleduju a vždycky, když jako došlo k něčemu, co jsem považoval za významný, tak jako to nějakým způsobem rovnou jako promítám do úpravy toho textu. Není to tak, že bych si prostě jako po těch 8 letech sednul a během jako nějakých 2-3 měsíců to sepsal. Čili vzniklo to kontinuálně, ale jako řekl bych odhadem tak asi třetina, že třetina bude nová, plus minus autobus. Vychází teda oficiálně jako právě teďka, dneska vlastně byla poprvé z knihy, z tiskárny přijela, tuším někdy v pondělí nebo něco takového. A na webu je od včerejška, od večera, takže kolaps Wi-Fi sítě za 3, 2, 1. Vydal jí teda Czenik, stejně jako ty dvě předchozí, v takovém tom obvyklém formátu. To znamená, elektronické verze jsou volně ke stažení na webu ve třech variantách. Je tam v PDF-ku, což je vlastně přesně to samé, co tady je vytištěný, akorát, že v tom jsou klikací odkazy. A pak tam jsou dva vlastně e-bookové formáty, Mobi a EPUB. Čištěná verze se teda prodává, že tady byla v tom stánku jako opakovaně inzerována, jinak dá se samozřejmě objednat i přes web. Myslím, že Czenik pořád ještě drží takovou tu strategii, že když objednáte přes IPv6, tak je to s nějakou slevou. Každý další vydání naroste zhruba o 50 stránek proti těm předchozím, čili teďka už jsme někde přes 450. Tady se to úplně nedá férově porovnávat, protože mezi tím Czenik vydal nějaký grafický manuál, takže on má jiný design než ty předchozí. Čili tady už to nejde tak jako úplně jednak jedný porovnávat. Mimochodem s tím novým designem bylo docela veselo. Ale to bylo primárně už u té předchozí, už toho perlu tady už jako, protože já to sázím v latechu, že jo, takže vlastně jsem to nějakým způsobem sám přivohejbal. Tak, když to bylo víceméně hotový, tak jsem poprosil Ondřeje Celetku a Radka Zajíce o nějaké připomínky a na jasně, jejich základě jsem to ještě potom nějakým způsobem dolaďoval, takže bych jim oběma chtěl ještě jednou poděkovat. Shodou okolností jsme se sešli zrovna v tom posledním bloku, nevím, jestli to byl Ondřejův dramaturgický záměr, ale prostě jako, takže díky, pánové. A co teda je tam novýho? Řekl mi, že dvě asi tak nejvýznamnější změny jsou tyhle ty. Z hlediska formálního je to, že vyšlo vlastně někdy předloni, jestli se nepletu, nový RFCčko, takový to základní, to hlavní RFC IPv6, teda teďka pod číslem 8200. Není to, že by došlo k nějaký dramatický změně, ale je to v podstatě jenom vlastně shrnutí takových těch různých změn a doplňků, které vyšly v celé řadě různých dalších RFCček. Bylo to motivované tím, že někdo přišel s tím, že vlastně to, ta šestka, že pořád ještě není oficiálně jako internetový standard. A v rámci toho říkali, že když teda se má něco prohlásit internetovým standardem, takže to RFCčko by teda jako nemělo mít k sobě přilepených, já nevím, 10 nebo 20 nebo kolik různých jako dodatků. Takže prostě vydali nový, takže jako reálně se to moc nezměnilo, spíš se do toho promítali takový ty úpravy, které zavedly různý jiný dokumenty. No a z hlediska pragmatického, to, že ta šestka se začala doopravdy používat a že se v těch sítích už jako reálně objevuje v množství větším než malém, že jo? Protože když vycházelo to minulé vydání, tak pořád ještě jsme v těch statistikách byli na nějakých 0, něco procenta. Že jo? Jo, dneska jsme řádově v desítkách procent, že jo? Taková ta statistika Google jako aktuálně jede kolem čtvrtiny, že jo? Požadavku na Google přichází po šestce. A to se prostě promítá do celý řady různých oblastí, protože prostě s tím protokolem, tak jak se používá, tak jsou s tím praktické zkušenosti a to se samozřejmě odráží ve všem možném. Jedna z věcí, které prodělali docela zajímavý vývoj od toho minulého vydání, je identifikátor rozhraní. Protože že v těch původních specifikacích prostě bylo dokonce až natvrdo řečeno, že prakticky všude se bude používat takový ten modifikovaný AUI64. U něj ale poměrně brzo začaly takový ty námitky, že tím, že v té
adrese rozhraní máte jednoznačně identifikátor, který ten stroj vlastně umožňuje rozpoznat teď kdekoliv, takže jako pozná někdo, že jste někde na cestách s tím strojem a tak dále, že prostě tam jsou nějaký dopady na ochranu soukromí. Takže taková první reakce byly, že ty identifikátory, které zachovávají soukromí, takový ty náhodný, krátkodobý a tak dále, což je teda ten důvod, proč tam bylo v tom, proč tam bylo těch několik adres, jo, jedna je tak trvalá, druhá bude tato dočasná, zítra tam místo ní bude jiná. Ty jsou jako, z hlediska toho soukromí jsou bezvále, prostě jako správci sítí tím trpějí, že prostě pokud existuje nějaký peklo pro správce sítí, tak se v nich používají jenom tyhle identifikáty rozhraní pro všechno, včetně serverů. Že? A jednou z reakcí na to bylo takový ten dotaz tady, že jak vlastně poznávat, když se někdo stěžuje, že někdo spáchal nějakou neplechu, tak jak ho poznat, tak jednou z reakcí na to bylo, že vlastně tomu koncovému stroji přiřadit prostě celý 64-bitový prefix a on teď si tam s těma identifikátorama rozhraní dělá, co chce, že tak jako, ale není to úplně jako nejefektivnější, že věc, která se objevila právě relativně nově, jsou stabilní náhodní identifikátory. To znamená identifikátor, který je sice náhodný, v každé síti je jiný, ale když se ten počítač do té sítě vrátí, tak se jako vylosuje stejný. Že? Čili v zásadě je to nějaká výsledek nějaký hashovací funkce, do které se vloží několik parametrů. Jedním z těch parametrů je prefix sítě, takže když jste v jiné síti, tak jako z toho hashe vyleze něco jiného. Ale když se vrátíte do té samé sítě, tak vzhledem k tomu, že ty parametry budou stejné, tak ten hash vrátí stejnou hodnotu. Čili tohle je vlastně takový asi rozumný kompromis mezi tím, aby teda podle toho identifikátorů jste nebyli dohledatelný a zároveň aby byl z hlediska toho správce nějakým způsobem uchopitelný. A postupem času se tenhle princip začíná prosazovat úplně všude. Jo, protože nejdřív jako to vznikalo primárně s cílem takový tý autokonfigurace, že když si ten počítač takovým tím bez DHCP, když si vlastně na základě toho volášení směrovače tu adresu vybírá sám. No ale pak vyšlo RFCčko, který říkalo, a když jako DHCP server přiděluje z nějakého balíku adres identifikátory, tak by je měl taky vlastně jako generovat tímhletím způsobem, s tím, že tam většinou bývají nějaké modifikace těch parametrů, ale v zásadě prostě stejný algoritmus. A momentálně se připravuje vlastně aktualizace RFCčka na ty krátkodobý náhodné adresy, aby zase to byl stejný algoritmus, až na to, že se tam tuším přidá čas nebo něco takového, takže zase tím pádem oni se budou střídat, budou se měnit. Ale v principu ten mechanismus vlastně tohodle toho, že vlastně se nějakým způsobem zahešujou nějaké hodnoty, se prosazuje jako víceméně univerzální. Čili ten dnešní stav je takový, že podle těch aktuálních specifikací, že tohle jako teďka už jako buď někde to je doporučený, někde to bude, tak identifikátor je vlastně nějaký náhodný číslo, ať už teda dlouhodobý, jako krátkodobý. Nemá oficiálně žádnou strukturu, RFC 7136 řeklo, že prostě nebudou tam žádný byty, které by měly nějaký speciální významy a podobné záležitosti. No a tady já si dovolím zavěštit, že tím pádem ale v podstatě už jako nemá nejmenší smysl, aby ten identifikátor měl 64 bitů. Protože jako teďka už to je vlastně jenom tradice, jenom teda potenciálně nějaký technický omezení prostředků, který ho tako nepočítá s ničím jiným. Nicméně troufnu si tady prognózovat, že postupem času přijdou přinejmenším v částech toho adresního prostoru specifikace, které prostě tu adresu toho rozhraní zkrátí. Jo, protože 64 bitů na to, abyste unikátně, jak se identifikovali počítače v jedné pocítě, je samozřejmě strašný overkill. Jo. Internet má 6 bytů a je celosvětově unikátní. Že jo. Stávající IPv4 má 4 byty na celou země kouli. Jo, čili jako předpovídám, že jako tadyhle dojde časem k nějakým změnám. Možná to bude tak, že vlastně s takovým tím prefixem 0.0.1, za kterého se teďka přizděluje binární, takže to už nechají být a třeba v nějaký jiný části toho adresního prostoru to zkrátí, ale typuju, že k tomu dojde. Tak, další takový zajímavý vývoj je v rozšiřujících hlavičkách, což je jako na papíře vynikající koncept, ale když se to začne používat v praxi, tak to jako různě trhne na všech možných stranách. Jednak se tam objevily různý zneužití pro útoky, jednak když někdo měřil vlastně nějakou pravděpodobnost úspěšného doručení paketů, tak se ukázalo, že jakmile se k tomu paketu přidají nějaký rozšiřující hlavičky, takže najednou prostě jako to jde o desítky procent dolů, jo? Že vlastně když s hlavičkou fragmentace to bude někde kolem 30% jako nedoručených, čili dost strašlivý statistiky.
Což reálně vede k tomu, že všichni se jim v podstatě vyhýbají, teoreticky to v tom standardu jako existuje, ale spíše tendence, aby se jako moc nepoužívali. A kromě toho vyšlo zcela oficiální omezení právě kvůli tomu zneužívání a tak dále, že prostě pokud dojde k fragmentaci toho paketu, tak všechny hlavičky musí být v prvním fragmentu. Což dřív nebývalo, teď to je, v tom RFC 8200 už je to prostě jako zapracovaný, vyšlo to předtím v nějakým RFCčku. O Happy Eyeballs už tady jako řeč byla, to je taky věc, která vlastně je poměrně nová, která v době toho minulého vydání neexistovala a která teda funguje tím, že se prostě obstará z DNS 4-kový, 6-kový adresy a pak se je seřadí teda ne podle těch, takhle on se je seřadí podle takových těch standardních pravidel a pak je proháže tak, aby se střídali 6-ky a 4-ky a na střídečku zkouší jako navazovat spojení těma dvěma různýma protokolama a první, který zabere, tak použije, aby prostě se nečekalo na nějaký ty timeouty, které jsou jako nekřesťansky dlouhý. Přechodové mechanismy od těch taky už tady jako byla řeč, že jich je jako strašně moc, pořád to tak jako různě útěšně přibývá, nicméně některý už jako zároveň odumírají a ten obecný trend je jasný, že zatímco v začátku byl internet IPv4, a vlastně vymýšlelo se, jak když někde se ocitne nějaký ojedinělej šestkový stroj anebo nějaká koncová šestková síť, tak jak tam vůbec to, tu šestku dovést tou čtyřkovou infrastrukturou. Tak dneska jsme v situaci, kdy takový ty různý poskytovatele internetu a provozovatele různých jako hostingových firem a podobné záležitosti se začínají pohlížet o tom, jak se zbavit čtyřky a jak části té infrastruktury provozovat jenom na šestce. Už se začíná oficiálně používat takový ten termín IPv4 as a service, to znamená čtyřka jako služba, to znamená mám infrastrukturu, která umí jenom IPv6 a přes ní budu doručovat těm koncovým zákazníkům nebo těm koncovým strojům šestku v podstatě jako službu. Když budu mluvit konkrétně, tak přechodové mechanismy, které jsou v té knížce nově, které nebyly v tom předchozím vydání, tak jsou tady vyjmenovaný 6RD. Ten už mezi tím zase v podstatě stačil téměř zastarat, jo, protože to je zrovna ten případ z té starší generace. Mám čtyřkovou infrastrukturu a potřebuji doručovat šestku zákazníkům tunelama. Lightweight 4 over 6, MAP-E, MAP-T a ten 464 XLED, o kterém se tady taky dost mluvilo. Tak, ta závěrečná část se věnuje takovým spíš jako praktickým záležitostem. Tady ubyly některé možnosti, jak si to jako vyzkoušet, řekněme nezávazně, prostě jste někde, kde máte jenom čtyřku a chtěli byste si jako na tu šestku sáhnout nějakým jako improvizovaným způsobem. Jo, Teredo a 6-to-4 víceméně vyhnily. Některé služby, které umožňovaly připojení tunelovací, skončily Freenet 6XS. Takže jako takový ten prostor pro to, řekněme, nezávazné koketování je spíš menší. A na druhé straně ale zase jako přibývají poskytovatelé, kteří už to jako nabízejí normálně regulérně jako běžný protokol. Nejvýznamnější je nepochybně O2, ale obecně prostě jako jejich víc. A nově vlastně jsem tam připsal část o koncový síti, která už je teda jenom šestková, která nemá vůbec čtyřku, což zatím je ještě pořád takový jako spíš experiment a exotika, ale jako troufnu si předpovídat, že těchto věcí bude přibývat. Jo, tady jsem zapomněl zmínit, vlastně když jsem bavil, když jsem mluvil o těch přechodových mechanismech, tak v podstatě tohleto, ta koncová síť bez čtyřky, to teďka začíná být, nebo takhle. Některé firmy se tímhletím hrdlejí, třeba Facebook, tuším, že tvrdí, že ve svých datových centrech prostě už nemá čtyřku. Že on vlastně ty svoje infrastruktury má už jako čistě šestkový. Takže prostě tohle se bude šířit. Tak, jak s tou čtyřkou jako jsou čím dál tím větší problémy, že prostě jako x různých natů a problém sehnat adresy a tak dále, tak tohle bude celkem přirozený vývoj. Pak tam jsou různé platformy. Ve Windows u toho minulého vydání tam byly tuším 7 nebo něco takového, tak to bylo aktualizované 10. Upřímně řečeno, tam se toho jako nezměnilo skoro nic. Jediné, co je tam asi stojí za zmínku, je, že Microsoft vlastně v těch předchozích edicích to bylo tak, že se tam snažil, aby tam byly zapracovaný Teredo a 6-to-4 takovým způsobem tradičně Microsoft tím, aby ten uživatel o tom ani moc jako nevěděl a nějak to neřešil a ono to fungovalo. A ono to jako většinou fungovalo blbě a tak, to znamená, jako tohle to v podstatě odtroubili a ty přechodové mechanismy buď to utlumili, nebo je úplně odstranili.
A jedna z věcí, nebo kterou jsem někde narazil, je, že jako někde psali, že se chystají ukončit ten NetShell a nahradit to PowerShellem, tak přiznám se, že jsem chvilku jako koketoval s myšlenkou, že už to tam rovnou jako zapracoval, ale přiznám se, že teda já s Windows moc nepracuju, takže já jako rozhodně nejsem jako zkušený Windowsovský správce, já víceméně používám jenom, když musím. A ty PowerShellové příkazy byly vysloveně hnusný, jako přišly mi jako, že jsou dlouhý a neintuitivní a ono to možná má nějaký efektivní zkratky a tak dále, já je prostě neznám, tak jako nakonec jsem to otroubil, že jsem usoudil, že prostě jako je potřeba držet paštu a dokud to nebude opravdu nutný používat, tak se tomu vyhýbat, protože mi to připravilo fakt jako dost děsivý. Softwarový směrovače, v úplně prvním vydání jsme začínali Zebrou, že jo, pak Zebra usnula, od ní se odštěpila Quagga. No a teďka jsme v situaci, že usnula Quagga a od ní se odštěpil nějaký ten FRR routing, takže aktuálně je tam popsaný tenhle ten, ale upřímně řečeno spíš jako ze sentimentálních důvodů a v příštím vydání už asi nebude, protože upřímně řečeno jako softwarový směrovače převálcoval Bird. Jo, ten poslední dobou v tomhletom segmentu má naprosto dominantní postavení, že ho používá ho x různých peeringových center a tak dále, takže tam asi v současné době reálně není moc rozumná alternativa. DNS, já jsem tam v těch starších vydáních měl jenom bind, takže teďka jsem tam přidal ještě knot DNS pro autoritativní servery a unbound pro rekurzivní servery. A pokud se týče serveru pro DHCPv6, tak tam byl obstarožní tipler, takže místo něj tam je teďka KEA, že? Nebo nevím, jak se to vyslovuje, což je vlastně nový projekt ISC, který v podstatě nepochybně časem nahradí ten jejich DHCP server, který už zase jako, že je značně letitý. Tak jo, takže to je zhruba tak jako přehled toho, co se tam asi tak nejvýznamnější změnilo. Já vám děkuju za pozornost, děkuju všem za váš zájem a samozřejmě rád vám tu knížku podepíšu, pokud budete chtít. Děkujeme. Je tady jeden dotaz, 464 strany, je to schválně? Je jako 464, teď mi to došlo, aha, jako... Já jsem přemýšlel, co je to. A... Tak mně to taky teď došlo, no, tak není to schválně, tak to vyšlo prostě. No. To je teda výborná náhoda, ale... Tak, ten druhý dotaz už asi není na tebe, i když vlastně jako člena představenstva, no, plánuje se snad případně CZNIC podobné akcie i v Brně. Já bych jenom tak jako možná to odpověděl, když se podíváte na moje tričko, minulý týden, pokud se nepletu, byl v Brně akce, která se jmenuje CSNOC a je taková zaměřená právě na síťové operátory v Česku i na Slovensku, takže a tu pořádá ne CESnet, případně CZNIC, ale pořádají CESnet a CZNIC a ještě NIX.cz, takže dokonce jako tři organizátoři tam jsou. Takže jako takové akce se dějí. Ještě nějaký dotaz na Pavla? Žádný nevidím, tak jo, ještě přeskočil jeden. Software routing na Cumulus, Viata a spol, co OpenBGPD, OpenOSPFD. Vypadá to, že máš náměty na další knihu. Trvám na svém, že prostě jako proti Brdu nestojí za pozornost. Dobře, tak jo, já ještě jednou moc děkuju. Pavel vám případně ještě podepíše nějakou knihu, pokud to ještě neudělal přestávce. A tím se ještě poprosím ještě jeden potlesk, abychom to teda uzavřeli.